Já vás zdravím z ateliéru Kepičova. Dnešní video je z dnešního malování tučňáka a nebude se teda jednat o návod, ale video jsem se stříhala tak, že je rozhodně možný vidět skoro všechny kroky. Akorát celé malování trvalo 2 hodiny a na to by nikdo asi nekoukal, takže jsem nechala nejdůležitější momenty a zbytek jsem smázla. Pokud byste hledali úplně podrobné návody pro začátečníky, tak jděte do sekce videonávodu a tam můžete vybrat z videí, kde popisuju krok za krokem, jak jsem postupovala. Odkaz dám do pravého horního rohu. Fotku k tomuhle tučňákovi jsem použila z webu Pixabay, tedy volně k použití. Dám vám na ní odkaz do komentáře a můžete tučňáka zkusit namalovat taky. Pokud se tak stane, tak neváhejte svou malbu nahrát do naší skupiny na Facebooku. Odkaz dám taky do popisku videa. Dnes nahrávám video po dlouhé době. Poslední video bylo na začátku října, inktobrový, a pak jsem se odmlčila. Za což se tedy omlouvám všem, který jsem nalákala na pravidelný páteční videa, ale nebylo to prostě v mých kapacitách, takže jsem na chvíli dala pauzu, ale doufám, že teď už zase budu schopna v plný síle nahrávat. Pomáhá mi tedy dost vehementně váš zájem a taky to, že poslední měsíce přihlásilo dost nových odběratelů, a tak jsem si říkala, že by bylo fajn dát vědět, že tu furt jsem, furt maluju. A no, to je celý. V poslední době jsem tvořila spíš digitálně a taky jsem poprvé kreslila ilustraci na obal knihy, což bych s váma třeba ráda sdílela taky, ale jsem vždycky nejistá ohledně nějakých autorských práv, protože když dělám nějakou takovou ilustraci, tak se vlastně zavazuju, že ji poskytuju pouze nakladatelství, takže si úplně netroufám jako z toho dělat nějaký záznamy. A kdyby někdo měl s tím nějaké zkušenosti, tak mi to klidně napište. A poslední 14 dní jsem dělala animovaný klip k písničce jedné mé kamarádky Jany, tak až s tím vyjde ven, tak vám ho určitě taky ráda ukážu, pokud vás to bude zajímat. Dnešní malování bylo tedy po dlouhé době akvarelem, jen tak, jako jsem si malovala pro sebe, pro radost, použila jsem český papír Afrodita, dostala jsem ho tuším od rodičů k Vánocům a strašně se mi to kroutilo, takže jsem hodně fénovala, abych urychlila to schnutí, aby mi ta barva vlastně nestýkala po těch vlnkách, které se mi na tom papíře vytvořily. A taky jsem si naběhla s pozadím, protože to, co by mi asi lepší papír jako odpustil, tak tady mi vznikaly úplně kocouři na pozadí, což jsem pak teda zkoušela opravit v další vrstvě, takže byla to docela bojovka, ale nevzdávala jsem to a jela jsem prostě dál. Celou malbu jsem používala jen pár barev, 2 modré, tyrkysovou a indigo, pak černou barvu a červenou a takovou okrovou na ploutev a pár fleků na břiše a na zobáku a to je vlastně všechno. Na konci jsem ještě použila bílej kvaš na pár detailů a jinak tedy důvod, proč jsem netočila návod krok po kroku, je ten, že tohle malovat je pro mě samotnou vlastně výzva. Je tam voda, těžký tučňák, jako jakž takž v klidu, ale zaploutví má bubliny, těžký. Tak je asi v zoo, v nějakém akvárku, těžký. Tedy všechno těžký pro mě, pro vás třeba ne, ale rozhodla jsem se teď malovat věci víc komplexně a chci se posunout prostě od věcí, které jsou ve vzduchoprázdnu, a začít je malovat i s pozadím, ale je to pro mě teda jako obtížný a tak se to teprve teď učím. Kdybyste tady viděli moje notesy, tak byste si asi řekli, že jsem úplně ujetá, ale momentálně zkoumám všechny možné barevné kombinace. Teplý barvy, studený barvy, komplementární barvy, prostě všechno možný. A ne, že bych používala nějaký velký barevný palety, ale najednou zjistíte, že i z 12 barev na palece jich můžete namíchat asi kvadrilion. Jenže když namícháte nějakou barvu, která se vám líbí, tak za 5 minut
co za 5 minut, za 20 vteřin nevíte, jaký dvě barvy jste smíchali a v jakém poměru. A to jich máte jenom 12, takže je to až vědecký zkoumání jako s těma barvama. No nic, tak to tím vás nebudu otravovat, jen jsem chtěla dát vědět těm, co jsou na tom stejně, že v tom rozhodně nejsou sami. A zjistila jsem totiž, že pokaždý, když jdu do výtvarných potřeb, že si potřebuju dokoupit nějakou barvu, což se mi teď teda díl nepoštěstilo, ale byly ty doby, tak prostě vždycky valím domů se stejnýma barvama. Nemáte to tak, tak já třeba pravidelně odcházím s olivově zelenou, indigo a občas přihodím třeba nějakou hnědou. A jdu a pak koukám na nějaký YouTube videa a tam všechno míchají s nějakou magentou a vypadá to jako skvěle. Ale to mě vůbec nikdy nenapadne, že bych si to jako v těch výtvarných potřebách koupila. No a pak čučím, že jo. No a teď už se teda zjistili, že dnešní video vůbec nebylo o tučňákovi, že jo. Ale o mých gigantických problémech jako s kombinatorikou barev. Ale i na tomhle videu jako můžete vidět takovou věc, kterou bych asi před těmahle mýma barevnýma pokusama neudělala, a sice, že jsem vršek tučňáka natřela červenou barvou, teda jako hodně naředěnou, ale červenou. A to z toho důvodu, že ji tam i na té fotce vidím. Asi je to od slunce nebo odraz od něčeho jiného, ale myslím, že to tam je. Tak jsem to tam namalovala. No a na spodku ploutve zase vidím béžovou. Vidíte to tam tak taky. Klidně mi to napište do komentáře, budu za to ráda. I klidně, jestli tam vidíte další jiný barvy, tak budu jako fakt nadšená, když mě ještě doplníte. A jestli jste video dokoukali až sem, tak dejte like, odběr a přeju vám, abyste řešili stejně malicherný problémy jako já. Ahoj příště.